O tom, že ve sbírkách Mohelnického muzea můžeme nalézt samé zajímavé exponáty, není pochyb. Kdo prošel stálou expozicí, poznal historii Mohelnicka od 11. století až po současnost. Ale nás dnes nezajímá stálá expozice, ale výstava, která byla zahájena vernisáží v pátek 3. února. Jedná se o výstavu Václava Holara. Vážené dámy, vážení pánové, dobrý večer. Já vás vítám v Mohelnickém muzeu na vernisáži výstavy s názvem Václav Holar, Praha 1607 až Londýn 1677. Jsem velmi šťastný, že v Mohelnickém muzeu se dostalo cti prezentovat výběr z díla velkého českého umělce 17. století a vlastně velkého umělce světového Václava Holara. Dobrý podvečer, dámy a pánové. Všechny vás, co nejsrdečněji vítám na nejprestižnější vernisáži výstavy Mohelnického muzea v letošním roce. Představují se vám originály grafik Václava Holara ze sbírek Zábřežského muzea a druhého největšího souboru leptů v České republice a třetího na světě. Tato výstava má velký význam nejenom pro Mohelnické muzeum. Tradiční místo konání výstav grafiky, zejména díky panu profesoru Václavu Křupkovi, ale myslím si, že má velký význam také pro město Mohelnice a celý mohelnický region. Chtěl bych ještě říci, neřekl jsem to na začátku, že tady mezi námi přítomná moje předchůdkyně, paní Hana Heidemajchová. A já musím říci, že vlastně k této výstavě mě svým způsobem inspirovala ona, protože když si prohodila, že se jí nikdy nepodařilo Mohelnické muzeum za její dlouholetou kariéru, úspěšnou kariéru, takzvaně udělat Mohelnici Holara, jak to řekla, myslím. To znamená udělat výstavu Václava Holara Mohelnickém muzeu. A já jsem v tu chvíli prostě cítil, že jsem nějak povinován tu výstavu tady mohelnickému publiku a lidem z Mohelnicka takzvaně prezentovat. Takže ještě jednou vám děkuji za účast. Děkuji všem aktérům oficiální části vernisáže, paní vedoucí Zábřežského muzea, kolegyni paní Dagmar Tempírové. Děkuji panu Lukáši Kovalovi a děkuji stačně Haně Bednářové za hudební doprovod dnešní vernisáže. Takže velký dík a vás, vážené dámy, vážení pánové, zvu na prohlídku Holarových grafik a také na malé účastnění. Děkuji a příjemný večer. Já bych v prvé řadě chtěl vyjádřit velké překvapení a velké uspokojení nad tím, že v městě Mohelnice mohla najít svou přízeň takto úspěšná a vynikající výstava, jako je výstava grafik Václava Holara. A v druhé řadě bych velmi rád poděkoval organizátorům této výstavy. Velmi rád bych poděkoval doktoru Zbyňku Žouželkovi a paní magistře Dagmar Tempírové za jejich velké nasazení, které bylo nezbytně nutné, aby v tomto krásném muzeu
mohla tato výstava vůbec najít svoji existenci. Výstava děl Václava Holara, která je instalována v Mohelnickém muzeu, je vůbec první prezentací díla tohoto autora v Mohelnickém regionu. Proto si ji určitě nenechte ujít.